Apolenko. Něžně, Apolenko. Apo. Pomalinku. Jemně. Neboj se. Ona ti neublíží. Ten kocour je světec. Ano. Ten bude prohlášen za svatého. Opatrně, opatrně. Neubliž mu. Tak. Ty máš tak ráda Bertička. Vyčistím pořádně ouška. Hodná jsi, hodná. Máš ráda Bertička. Ale to už stačí, už stačí. Už stačí. Apolenko, dost. Dost. Teda ten normálně vstoupí rovnou do nebe. Apo, dost. Dost, dost.